Podíváme se nahoru na Kessler Hütte. Jsme ve výšce asi 2000 metrů. Právě přestalo pršet. Vypadá, že máme zapaleno. Postele jsou téměř prázdný. A vyrazíme ven na další chalupu. Tady jsme spali pod dekama u okna hezky. Tady jsou všechny ampéry a jističe. Do make the mountains be mine?
Tamhle od chaty jsme vyšli, sestoupili jsme asi 400 metrů a teď jsme je zase nastoupali zpátky. A jsem v pohodě celkem. Ty jsi v pohodě, jsme ve výšce 2300, čeká nás ještě asi 600 pady. Není příjemná zpráva. Vidím tam ten krpál. Ale šlapeš krásně. Zatím jo, ale mám strach, že mi dojde. A pak možná dojde i na to sebevraždu. No, to by bylo řešení určitě. A ty, Lukáši? Já bych vyloženě poradil vraždu, teď sebevraždu. Teď se nadá. Všichni, to má hluba hromadná domluva. Ty vyskočíš a strčíš. To má, a jo, to máš to vymyslí. Dobrý. Je to letní krásně. Zažijeme hezký počasí. Hůru dolů. Nemáme žebík.